Dobrý den, já vás vítám u dalších novinek z parfumerie. Dnes tady máme novinek poněkud méně, ale za to jsou vydatné. Nově k nám do prodejny dorazila značka Furla, která má svých 5 úžasných a jedinečných vůní. První vůně je květinová a jmenuje se Romantika. Druhá vůně taktéž květinová, ale svěží, Magnifica. Třetí vůně, která je kořeněná, je Preciosa. Potom zde máme Irresistible, která je květinová, sladší vůně. A nakonec tu máme Favolosa, která je svěží, ale květinová. Tyto vůně jsou úplnou novinkou. Prodávají se 10 ml, 50 ml a 100 ml a všech 5 jsou parfémované vody, čili EDPčka. Dále firma Givenchy přišla na trh s novinkou Lanterne de Rouge, která je oproti svým kolegyním zase o trošku jinačí. Jedná se o květinovou kořeněnou vůni. Dále pro pány zde máme 2 novinky. Jedno je Mercedes Sign. Je to parfémovaná voda pro muže, je kořeněná a k tomu autu se velice hodí. A nakonec tu máme 212 Heroes od Caroline Herrera, což je svěží sportovní vůně pro muže a dodává se v takovéto krásné kazetce. A to je dnes ode mě vše a já se budu na vás těšit příště.